Já jsem s tím vůbec nepřekvapil, přímě, že to byl pro mě velký úspěch. A určitě, když se stávám tady řekl několik věcí, že jste se poučil pro vlastně tady tu rozhodující kampaň, nebo pro tvorskou kampaň, kde si myslím, že všichni přejeme, aby jsme vybírali ne z Babiše a třeba generála, ale aby tam bylo z tady a někdo další. A mě by zajímalo, co si myslíte, že by se muselo stát. A jestli to vlastně není třeba pravdu těch politických stran, aby v té společnosti dostali tu myšlenku, že by to měly být dva jiný kandidáti, než jsou teďka první dva. První věc. A ta druhá věc je to určitě o osobnosti, je to o charizmatu a o dalších věcech, ale je to o marketingu. A vy jste sám to zmínil, tak jsem se chtěl zeptat, jestli ho máte teď, protože určitě bude potřeba. Nejsou to jenom volby v Čechách, jsou to volby v prezidentských jinde, vždycky měl pane Macron, ale jestli tohle je v tomto chvíli ve vaší stáji prostě dobří marketéři, lidi, se kterými můžete konzultovat. Marketing a jak to udělat, aby ti dva byli jiní dva, než dneska jsou faktory v tom druhém kole. To druhé kolo, je to ještě daleko. Z hlediska dynamiky té prezidentské kampaně před volbami předpokládám, že se to bude lámat před Vánoci a po Vánocích jako posledně. A že ty průzkumy nám často dávají falešný obraz, který už třeba neplatí, protože je týden nebo 14 dní starý. Takže tohle bude hodně napínavý odhadnout. A co by se mělo stát, aby se to pořadí ještě měnilo? Hodně lidé se budou rozhodovat možná podle televizních debat. Není jich ještě hodně vysoký procento rozhodnutých. A pak třeba přijde řeč na konkrétní řešení konkrétních problémů. Přeci jenom když vidíme Andreje Babiše, který jezdí po republice a má na tom svým obytňáku napsáno, že je krizový manažer, tak já si vzpomenu na to, jak dělal manažera během pandemické krize a říkám si, to nebyl ani krizový, ani manažer. On vlastně způsobil často víc problémů, než měl řešit. Když se podíváme na to, kam se uplatňovaly ty prostředky, které dostával z veřejných rozpočtů, tak podle NKÚ to často ani nešlo na řešení té covidové krize. Takže máme před sebou kandidáta, který sice ten marketing má fantastický, ale bude taky úkolem pro novináře, aby připomínali, že máme před sebou kandidáta, který vlastně jako premiér řadu problémů neuměl vyřešit. A krizový manažer byl mizerný. A co se týče těch politických stran, jak s tím budou pracovat? Jo, toho marketingu. Ano, mám, ale opět marketing hrozně moc stojí peněz. Takže tam je potřeba také se podívat na možnosti, které ten kandidát má. Podpora od stran vládní koalice automaticky neznamená, že jsem dostal od nich peníze. Tak tam je ta podpora spíš morální nebo politická, což je hodně, ale ten marketing něco stojí. Mohlo by to být nějaký ten laciný marketing nějakého skvělého mladého, co na tom vyroste a pak si udělá to jméno a pak to prodá. Jestli byste nemohl takový lidé. Máme takové lidi v týmu. Máte, jste těžký. Vladimír je toho příkladem. Studoval v Londýně, studoval v Bruselu, a teď je s námi v týmu. Já jenom vlastně, jestli vás mohu doplnit, tak já spolupracuji s panem senátorem na některých zahraničních otázkách a většinou bývám luxusně obklopen. Já to řeknu doma manželce. Děkuji. Já se chci zeptat, do 89. roku jsme poslouchali Husákovi novoroční projevy, bylo to o ideologii, pak přišlo takové pohlazení Václava Havla, kde to bylo o morálce. Pak nastal čas Václava Klause, bylo to o ekonomice. Pak to začalo být vánoční a nevím, o čem to je.
nechci to ani nějak komentovat. A moje otázka je, jestli o čem budou ty vaše projevy, a jestli možná, jestli budou i na Vánoce nebo na Nový rok, až budete prezident. Žánr novoročního projevu je strašně těžký. S Václavem Havlem jsme to vždycky řešili. On nám rozesílal ty svoje projevy dopředu. My jsme, někdo tam opravoval tečky nebo interpunkci, někdo se snažil jako já jít třeba k těm myšlenkám. Většinou jsem nebyl vyslyšen, on byl autor, který si hodně stál za svým. A když jsme řešili, co tam má říkat, tak často jsem mu připomínal, že by měl lidem dávat naději. Protože třeba doba nebyla úplně jednoduchá, nebo nebyla přehledná. A on mě často posílal k šípku a říkal, že už si svoji odpracoval, že už žádnou naději teďka nemůže rozdávat, že jí má sám málo. A dělal si ze mě legraci. Ale přitom ty projevy dodnes jsou nadčasový a je v nich naděje i v době, kdy on třeba byl smutný nebo byl těžce nemocný. Když se mě ptáte, jak budou vypadat moje projevy, je to hrozně těžký žánr. A já si to pokaždý uvědomím, když mám buď sám něco napsat, nebo když mě sám něco poslouchám. Ale úlohou veřejných osobností, a může to být novinář, nebo komentátor, spisovatel, nebo politik, nebo farář, nebo učitel, nebo starosta, pokaždý je, aby pojmenovali to, co je ve vzduchu a to, co třeba lidi trápí. Aby dali slova na jejich očekávání nebo jejich obavy. A já mám pocit, že v současné době toho, co se kolem nás děje a co je potřeba pojmenovat, je hrozně moc. Takže materiálu je dost a pak je jenom potřeba nezapomenout na tu naději, to bych sám sobě připomínal. Bude to teda na ten Nový rok nebo na Vánoce? Volby jsou naštěstí až po Vánocích a až po Novém roce, takže tam je 10 měsíců na přemýšlení. Myslíte, že Andrej Babiš před prvním kolem půjde do prezidentských debat, nebo že už je tak jako Miloše Zemana, že počítá, že bude protože nejdobrý rétor a že bude počítat s tím, že vy si spíš mezi sebou budete bojovat? A... To je... Dobrá otázka, protože nám umožňuje mluvit i o všech těch dalších kandidátech, kterých je možná 15, nevím kolik, 10, nevíme. Dneska nebo zítra uslyšíme víc. Kdybyste měli na starost ty prezidentský kandidáty třeba v televizi, nebo v rozhlase, nebo v novinách, tak zjistíte, že to je strašně moc jmén, že jim musíte dát nějakou identitu, každému dát trochu času a pak ty debaty jsou úplně nekonečné. Čas tam nebude, často tam budou jenom hesla, nebo výkřiky, nebo otázka, která se zodpoví, jak když čekáte na to, až vám naservírují poslední kousek párku, který byl už studený na začátku. Takže já mám pocit, že míříte tam, o čem já často přemýšlím, že Andrej Babiš to nemá do potřeby. Všichni ho znají. A jeho voliči mu prominou, když bude chybět na debatě v České televizi, když jim zároveň ukáže, že třeba pro ně něco zařizuje někde v terénu. Takže bude tam určitě do značné míry chování, který vidíme u favoritů, takhle třeba v minulosti vystupoval, že se stranil veřejných debat třeba Mitterrand ve Francii. A viděli jsme to na Zemanovi úplně perfektně, že se držel stranu. A vstoupil do toho až úplně na závěr. Andrej Babiš není takový hráč jako Miloš Zeman, není takový rétor jako Miloš Zeman, ale určitě budou přemýšlet nad tím, že mají vlastně favorita a nemusí být každý večer na nějaké jiné debatě. Zatím já jsem ho ještě nepotkal. Ale jsme to prvé na začátku. Dobrý den. Dobrý den. Těší mě, vážím se toho, že jste tady. A já si chci zeptat, jaká je vaše aktuální strategie pro to, abyste oslovil co nejvíc voličů? Ze svého pohledu mám pocit,
že vzhledem k tomu, že jste tu kandidaturu oznámila až teď, tak v podstatě Danuše Nerudová a Petr Pavel mají stejný náskok v tom, že jsou víc mediálně známí, delší dobu byly mediálně propíraní a víc se jako zabudovali lidem do hlav a vzhledem k tomu jsou vlastně jedni jako z kandidátů, kteří mají šanci uspět v prvním kole. A jestli trošku nebylo jako škoda toho, že jste to oznámil až teď, a možná vy, kdybyste to oznámil už před půl rokem, tak byste jistým způsobem dokázal ovlivnit i názor koalice Spolu na to, koho upřednostní jako kandidáta, protože oni vlastně oznámili to, koho budou podporovat lehce po vašem oznámení. A podle mě tam ani nebyl prostor pro to, aby si jako dokázali rozmyslet, koho ano a koho ne. Tak jestli to jako nebylo pozdě a jak tedy teďka plánujete oslovit tu širokou škálu lidí, kteří vás třeba ještě nemají tolik povědomí, což si myslím, že je velká škoda. Děkuju. 2018, když skončily minulý prezidentské volby, tak jsem vystoupil, že budu kandidovat v roce 2023. Svým způsobem jsem to deklaroval vlastně velmi brzy. A když potom začala válka v únoru, ta ostrá válka v únoru, Putinovo Rusko napadlo Ukrajinu, tak já jsem si najednou položil otázku, tak jako předseda výboru pro zahraničí, obranu a bezpečnost já prostě nemůžu teďka odejít dělat kampaň. A řekl jsem si, že vlastně pokud dokážu naplnit tu svoji pracovní ten povinnost nebo popis práce, který mám, tak se mi možná bude lépe potom vysvětlovat, že do toho jdu později, než když bych v době války z téhle pozice utekl dělat vlastně třeba sbírání podpisů. Vím, že to byl risk, ale já jsem mezi tím jednal ve Washingtonu, ve Varšavě, byl jsem na Ukrajině. A když se podíváte na povinnosti prezidenta, tak oni vlastně s tím souvisí. Jak obrana, tak zahraničí, tak řešení té války a práce se spojenci, tak jsem si říkal, tak to třeba voliči taky ocení, že mají senátora, který se na to nevykašlal a tu práci dodělal. A jakou mám strategii? No, dobrovolníci. Mám jich hodně z minulá, oslovujeme teďka další a máme v plánu vlastně, tak jako posledně jsme překvapili celou řadu komentátorů, tím, kde všude mě lidi volili, tak vlastně pracujeme se stejným modelem. Já si myslím, že by bylo úplně špatně až teď oznámit tu kandidatu, protože ty velcí hráči ji vlastně oznamují. Takže pro mě tím říkáte, že vy jste ten velký hráč, který vlastně tam teď vlastně vstupuje, že nebyl pochyb o tom, že kandidovat budete. A navíc všichni lidi, kteří už byli propíraní, tak některým už to si myslím, že jej uškodilo. To, že byli tak dlouho v tom éteru a některý už můžou být unavený nebo můžou zapadnout. Tak to je jenom takový postřeh. Ale teďka jste vlastně říkal, jaký budou ty témata. A naši společnost teprve teď vlastně, tak jak přijde teďka zima, možná přijde další vlna, uprchlíků z Ukrajiny, protože jsou v tuto chvíli bez teplé vody, jsou bez energie a tak dále. Bude to zkouška tady pro tu společnost a předpokládám, že se to bude komunikovat. Nejsem si jist, že ta naše společnost tohle se dokáže úplně dobře zvládnout, takže podle mě bude hodně záležet na tom, jak se to téma komunikovat bude. Tak jsem se vás chtěl zeptat, jestli si myslíte, že to tak bude jedno z těch rozhodujících témat, pokud ano, nebo jaká budou ještě další, a pokud ano, tak jak vy chcete komunikovat, to složit. Ukrajina je otázka, na který se láme Evropa, na který se láme naše budoucnost. A když se podíváte na to jako na střed Ruska a Ukrajiny, tak Rusko, aby obstálo, tak zkouší mít za sebou Čínu nebo Irán, nebo Severní Koreu, odkud si nakupuje zbraně. Irán, odkud berou rakety nebo ty sebevražedné drony.
Čínu, od který berou celou řadu komodit, respektive zvýšili obchod. Jako kdyby tyhle ty mocnosti vytvořily zázemí nebo týlový zabezpečení pro Rusko, aby obstálo. Ukrajina, když nebude mít nás, když nebude mít Polsko, když nebude mít Německo, Ameriku, tak nebude mít schopnost obstát. Když Rusko prohraje a putinovské Rusko musí prohrát, nic se nestane, vrátí se ty hranice Ukrajiny zpátky do těch mezinárodně uznaných hranic. Když padne Ukrajina, tak přestane existovat a Evropa je ve vážném nebezpečí. A tady vidím začátek odpovědi na vaši otázku. Ukrajina nemůže prohrát, ne proto, že by to z hlediska poměrů sil také nebylo možné, ale protože pak už jsme další na řadě my. A proto si myslím, že úkolem politiků je dneska ukázat, že těžiště toho problému je, abychom zůstávali s Ukrajinou, pomáhali jí nadále všemi prostředky a samozřejmě, abychom mohli pomáhat, tak musíme mít doma pořádek. V pořádku veřejné finance, schopnost se postarat o naše zranitelní a sociálně slabí lidi. A to je možná jedna z věcí, která je dneska velmi zranitelná, protože správa těch veřejných dluhů je dneska tak rozkolísaná, že to vůbec není jednoduché začít dávat do nějakého výhledu rozpočtu, ve kterém se ty věci dostanou pod kontrolu a vyrovnají se třeba příjmy a výdaje tak, abychom začali řešit ten dlouhodobý strukturální deficit. Takže za tou vaší otázkou já vidím dlouhodobý problém, který je potřeba řešit už dnes, ne proto, že ho vyřešíme hned, ale když ho dneska nevyřešíme, tak ho najdeme za rok ještě v horší podobě. A to, že Ukrajinci budou možná muset opět utíkat do bezpečí i z míst, kam už se třeba vrátili, to cítíme, protože ty systematické útoky na rozvodné sítě, na elektrárny, na další zařízení dneska opravdu připomínají, že Putin je chce prostě dostat do kolen, aby je zlomil. A tam si myslím, že teďka jde o hodně i s ohledem na to, že je zima. Nebude to legrace, ale jsem přesvědčený, že se to dá zvládnout. Za předpokladu, že zůstaneme jako EU pohromadě, což se i s velkým zapojením vlády České republiky, která dneska má to předsednictví, vlastně daří. A to je jako potřeba velmi ocenit. To není samozřejmě. Máte strach z toho, že ta jednota má teďka na obzoru nějaký terveny, ať už jsou to volby ve Spojených státech, že jo? Je tady strašák jakýhosi plavovacího střela za vačkou, že jo, s prezidenta vyvolil. A je tady vlastně situace v Anglii, když je třetí vlastně premiér Boris Johnson, ačkoliv nic nedokázal, tak jak se zachoval v té ukrajinské krizi, tak to pro mě v mých očích vyrost. Prostě odpustil jsem mu spoustu věcí. A musím říct, že tady se postavil, ale teď je nový premiér, manželka, má nějaký dividendy z Ruska, že ne malý, že je druhá věc je Šolce, dlouhodobě ukrytý, teď aspoň tedy navštívil Čínu a pro mě výborný gesto, nicméně Macron a Šolce jsou pro mě teď v tomto chvíli velmi nečitelný. A já cítím, že prostě ozvejí se z Ameriky, jednejte s Ruskem a další věci, které byly strašně důležité, tu jednotu prostě udržet, aby nastalo to, co si všichni přejeme a to, co jste řekl, ale já se to teď začínám strašně strachovat. Cítíte, vyvraťte mu to prosím, že to vidím špatně, že to tak není, že tu jednotu udržíme. A že ty vaše obavy sdílím, protože doba je velmi vážná. A opravdu, každý tank, ruský tank, který se podaří zastavit Ukrajincům s naší pomocí a s našimi zbraněmi včas na teritoriu Ukrajiny, to je o jeden tank méně v Polsku nebo na Slovensku. Ruský tank méně. Takže se jedná o hodně.
Na druhou stranu, když se řekne jednota, tak já vidím spíš tu jednotu v různosti. Úplně jinak tu situaci čtou Španělé nebo Italové nebo Kypřani. Úplně jinak tu situaci čtou Poláci nebo Litevci nebo Švédové. A úplně jinak tu situaci čtou ve Spojeném království nebo ve Spojených státech amerických. Ale když dáme na stůl ty zásadní otázky, tak i z mé zkušenosti vyplývá, že se shodneme na odpovědi, co s tím máme dělat. A to je pro mě velká naděje, že přestože se na ty věci díváme z jiných pohledů, protože někteří mají společnou hranici s Ruskem, někteří jsou jim velmi blízko, jiní jsou zase na nich závislí z hlediska dodávek energetiky, jako my jsme byli na tom ruském plynu, tak přesto můžeme přinést společnou odpověď. A to vyžaduje čas, to vyžaduje odvahu. A teď si vemte zpátky do naší země. V naší zemi funguje vláda, zaplať pánbu, parlament funguje, ale ta nejvyšší úroveň, prezidentská, nefunguje. A přitom je to prezident, kdo zastupuje stát navenek. Je to prezident, kdo by měl jednat v rámci Severoatlantické aliance s ostatními hlavami států. A vlastně nejedná. Ze zdravotních důvodů, nebo když to vezmeme politicky, tak je často lepší, když nejedná. Takže já mám za to, že i ta volba, ta prezidentská, dává možnost, abychom posílili, abychom tam jmenovali někoho, nebo zvolili někoho, kdo se v tom nestratí. Petr Fiala dneska svým způsobem toho prezidenta občas supluje. A mám dojem, že těch problémů je dneska tolik, i vnitropolitických, že je potřeba, aby ta funkce prezidenta byla 100%. Nepodceňuji vaše obavy, ale jsem přesvědčený, že se nám bude dařit i nadále přinášet společnou odpověď, ale vyžaduje to obrovský úsilí, čas a zapojení všech v tom hloubě. Mám ještě poslední maličkost. Mám tady stopný pocit, ano, zastavit každý tank, jedná se teď o demokracii, tak jak ji vnímáme my, o nás jsou všechny tady v Evropě, v euroatlantické zóně a tak dále. Ale jestli ji dopováme dostatečně, jestli to na těch ukrajinci nenecháváme nějak strašně moc, jako já mám ten pocit, že i přesto, že vím, že pomáháme to s vojenské a další věci, že vojenská rozvědka je možná jeden z hlavních vlastně dneska z těch pomocníků, který v Ukrajině dokážou pomoct, jsou úspěšní, tak ve mně pořád dodá, že za to bojujeme strašně málo, že ty úřejti přináčíme strašně málo. No, na to máte názor. Naši předkové umírali na frontě za svobodný Československo. My máme za úkol si trochu tahnout topení třeba. Tohle je ta relace. A proto je potřeba lidem vysvětlovat, že i tím, že budeme mít větší zásoby nebo méně spotřebovávat plynu, že tím se stáváme silnějšími a schopnými pomáhat. Dva příklady uvedu konkrétně. Aby Ukrajina každý měsíc přežila, tak potřebuje 5 miliard amerických dolarů. 5 miliard čerstvých peněz. Tak 1,5 miliardy dostane z Washingtonu, 1,5 z Bruselu od Evropské unie a zbytek pozbírá, kde se dá v rámci G7 nebo dalších států. Pomáhají mezinárodní organizace, kde to jde. Ale tuhle pomoc je potřeba, protože se ten konflikt táhne, zabezpečit třeba už od ledna na další rok. V tom dneska Česká republika hodně pracuje v rámci EU, protože to není samozřejmost udržet Ukrajinu nad vodou, lidé tam musí dostat platy, učitelé nebo vojáci, všichni důchody potřebují dostávat. A tohle je potřeba zabezpečit. Takže to je obrovská darda, když si člověk představí, kolik toho představuje peněz. V současné době, kdy celosvětově inflace vyletěla nahoru a musíme počítat doslova každou korunu. No a teďka druhá věc. Ta výzbroj, kterou oni potřebují, tak když mluvíte s Ukrajinci, tak oni řeknou, každá naše střela z ukrajinské strany dostane 10 střel z ruské strany. Ten poměr je 1:10. A oni by potřebovali, aby se ten poměr vyrovnal. Ale když začnete počítat, tak ta válečná operace je největší válečná operace od druhé světové,
vypálilo se tam tolik munice dělostřelecké, že musíme jít do 80 let zpátky, abychom našli takové bitvy. Celá ta frontová linie je několik tisíc kilometrů dlouhá. A když se podíváte na Českou republiku, tak se u nás vyrobí dělostřelecké munice, kterou Ukrajinci potřebují nějakých 70 tisíc kusů za rok. V rámci Evropské unie je to nějakých 250 tisíc kusů za rok. Ukrajinci tohleto spotřebují za jeden týden. Čili rozsah těch bojů je úplně mimo naše možnosti, nebo naši představivost. Oni v podstatě potřebují obrovské množství materiálu a to, že jim tam dodáme zajímavý zbraňový systémy, neznamená, že ty systémy budou po týdnu ještě fungovat. Někteří potřebují opravit nebo nahradit, nebo potřebují rakety. Ty americký HIMARS ještě Rusové nikdy nezasáhli. To je dobrá zpráva. A výsledek určitě velmi účinný ochrany i z hlediska zpravodajského. Ale tam se opravdu jako láme teda schopnost odolat tý obrovský přesile, ve který Ukrajinci zatím ukazují, že jsou schopní, protože mají morálku, mají schopnost vedení a řízení, která nejde jenom všecko, co je v Kremlu a pořád se čeká na to, co se rozhodne, ale oni se rozhodují decentralizovaně, tam někde v místě. A jsou vlastně v tom velmi chytří, rychlí a vlastně dosahují úspěchů, o kterých se nám nesnilo. Ale máte pravdu, člověku běhá mráz po zádech. Mně taky. Tak teď trošku mimo prezidentský témata, když budeme se věnovat chvilku tím Ukrajině. Jak udělat přezbrojení Ukrajiny na západní standardy, protože těma postsovětskýma a sovětskýma už to dáme nejde, to všichni ví. Jakým způsobem rychle přezbrojit Ukrajinu na západní zbraně? Ukrajina už přezbrojená skoro je. No. Ona tam dostala tak moderní nebo tak různorodý materiál, že ukazuje, jak rychle si ho umějí osvojit, jak dobře ho umí zvládat a jak dobře ho umí zapojit okamžitě do bojů. Ta technika dostává tak zabrat, že kdybyste byl inženýr, specialista, tak tam budete chodit se jim dívat pod ruce, abyste věděli, jak to funguje. A oni už dneska mají uniformy ze západu, oni už mají spojovací prostředky ze západu, oni už mají celou řadu systémů a výzbroje ze západu. Takže vlastně ten proces probíhá. A je jenom otázkou času a schopnosti našich zemí vyrábět dostatečně, aby na ty systémy přecházely plynule. Takže máte pravdu, je tam pořád hodně starýho šrotu ze sovětských dob, ostatně my je máme taky ještě ve skladech. Ale postupně tam dochází opravdu k modernizaci. A z hlediska velení a řízení, Ukrajina už je dneska součástí NATO. Protože oni si opravdu osvojili ty procesy v rámci výcviku tak rafinovaně a tak rychle, že už dneska jsou kompatibilní. Domácí politika, každý prezident vyhlásil aspoň jednu amnestii. Plánujete taky vyhlásit amnestii jako prezident republiky a případně, jestli ta amnestie se bude týkat i kauzy Čapí hnízdo, nebo jde to nějak vyřešit, aby tahle ta kauza byla vynechána v prezidentské amnestie? Amnestie je pravomoc, kterou prezident musí předjednat s vládou a kterou musí podepsat taky premiér. A já za vládu nemůžu mluvit, ale rád si o tom s vládou promluvím, až bude čas, až nastane čas. Teď mně to přijde předčasné. Ale není to odpovědnost jenom prezidenta, to je odpovědnost vlády a tady je potřeba, abychom byli velmi diskrétní a počkali na vhodnou příležitost. A máte už aspoň vymyšleno datum, ke kterému bude amnestie, třeba 9. květen, 1. květen? Nemám. A zatím o tom nepřemýšlím.